Tak. A teď zkuste, holky, opatrně nerozlejt to a nalejt všechno, co máte v kelímku, do té PET flašky před vámi. A budeme sledovat, co se stane. Nejrychleji voda proteče pískem, pomaleji protéká běžnou zeminou a rašelinou protéká hodně pomalu. Jaký to má praktický dopad? Pokud máme v povodí nějaké řeky nebo potoka dostatek rašelinišť a dostatek i půdy, která není betonová, nejsou tam parkoviště a dlážděné plochy, tak máme větší šanci na to, že voda v potoce se bude chovat tak, jak my chceme, ne tak, že prostě přijde prudká povodeň, zatopí město a pak budeme mít celé léto vyschlé koryto, ale to, že i během velkého slejváku nám ta voda moc nestoupne a potom, i když bude delší dobu sucho, tak nám v té řece pořád něco poteče.